Dámy a pánové, vítám vás u prvního dílu ze hry Wolfenstein 3D. V dnešním díle si rozehraje můj save se streamu. Kdo by nevěděl, Wolfenstein je hra z roku 1992. A teď nevím, kde jsme teda skončili na streamu, ale myslím si, že tady mají prý být nějaký secrety, nic jsem nenašel, jdeme dál. Jo, tady už jsem někoho rozstřílel, ok. Tady už taky, kde jsme všude byli. Zkusíme pravidlo pravé ruky. No a co bych o této hře všechno prozradil, sám nevím. Hra je už stará, grafika taky, ale za to herní gameplay jsem nezměnil, ta hra je výborná. Tady nic nebylo. Mám prý hledat secrety, tak jdeme hledat secrety. Tak, tady jsou nějaký barely jenom, tady už je mrtvej. OK. Pravidlo pravé ruky furt dodržujem. Tady nic není. Otevři mi. Dodržujeme pravidlo pravé ruky. Jo, tady jsem to taky asi pěkně vystřílel. Tady taky. Aha, tady i tak do další patra. Já jsem ho hledal asi půl hodiny na streamu. No nic. Tak já jsme se na 7. patře a myslím si, že koukneme to tady a vždycky pravá ruka, ježišmarja, tady je chodeb. Dobrý den. Dobrý, jak se budeme držet teda tudy pravé ruky. Tady nic není, jdeme dál. Nazdar, vás tady je. Kde je další? No tady. Někdo po mě střílí. Auto bolí, se mi nelíbí. Pravidlo pravé ruky, nikdy. Dodržujem pravidlo pravé ruky. Jenom tady trochu postřílím. Tady byla jedna chodba, do té se kouknem. Jo, to je tady ta. Teda má sloupy. My se vrátili zpět. Aspoň víme, že jsme přišli tady odsud. A furt držíme pravidlo pravé ruky. Tady něco. Jo, vás tady je, nazdár, hošani. Vy asi nemáte svůj den, tady potřebujeme klíč. Ale jídlo. Se mi líbí. Jsme dohealovaný na max. Mám teda skóre na 100 tisících, což je teda už celkem úspěch. Či zalezu sem. Chcípni jedna. Chcípni mrzáku jeden. Tak, dohýlujem se, nazdar, co po mně střílíš? Máme hodně málo nábojů. Pravidlo pravé ruky furt držíme. Aha.
jsme se teda moc nikam nedostali, ale no tak. No jo. Na security bych se koukal někdy v příštích videích. Myslím si, že security jsou taky jedna z důležitých věcí. Tak ať ho píchám. Tak, hop. Píchám tě. Stáňa se má vrátit kdy? Jdeme zase na tom? Dodělám tady video z toho a ukončím to. Tak, jdete zpátky po krátkém střihu. Jako jsem tu měl. A spíš jsem musel něco vyřizovat. Jdeme zpátky k Wolfensteinovi. Upíchali jsme tam toho. Aha, tady máme náboju, no dobrý den. No, náboje beru. Jak, měli jsme tam teda klíč, ale v medkit, jo, my máme plný životy, ok. Pozor. Tady prý můžou být u něho secrety, tak zkusíme to omrknout. Nic tady nevidím, ok. Nevadí, jdeme dál. Hele. To je východ, ne? Jo, to je východ. To není teda východ, to je jenom... Takže jsme další východ. Takže jsme východ do dalšího levelu. Jo, tady v podstatě jsme už přišli, ok. Tak máme další, máme další dokončenou stage. Nádhera. Mně jde spíš o to se dostat co nejdál, no spíš to, co do nejvyšších pater. Jdem vždycky po pravé ruce, pravá ruka je vždycky dobrá. Sobrali jsme všechny náboje? Asi píže ne. Pravá ruka, a tady nic není, tudy. Tak, tudy. Pravidlo pravé ruky, takže tady místnost. Nazdár. Máme zlatý klíč. Musíme omrknout secrety. Secret! Další life. Pravidlo pravé ruky, furt pokračujeme vpravo. Co je toto? Tady nic není, jdeme dál. Tady byly dva vojáci jenom. Tady něco? Ne. Tady jsou jenom sudy. Chodíme po pravé ruce. Pravidlo pravé ruky. A pokud tady nic nebude, tak půjdeme doleva, no. Tady už je asi východ, no tak půjdeme tudy. Dej mi náboje, se hodí. Jídlo do zásoby, kdyby něco, ok. To
Tady jinak nic jiného není, takže tady můžu normálně projít. Tady něco, tady jenom jídlo, okej. A tady už nám to zase končí. Takže jsme jeden cíkr, najdeme druhý. Zkusíme jen tak omrknout, třeba nějaký další secret, ne, nebude tady. Tady jsme byli, tak můžeme jít zpátky. Zkusíme schválně omrknout tady tu zeď. Jenom schválně, kdyby něco. A tady máme další místnost. Ne, nic. Nazdar, dostal jsi, ne? Počkejte, východ? Máme východ. Chci kouknout ale ještě na tu druhou stranu, tam byl ještě jiný vchod. Tudy. Co pak je tady? No nazdar, tady je nábojů, no vidíte, kdybych se sem nevydal, tak ani nemám tolik nábojů. Tak jo, můžeme dát další stage, můžeme na poslední patro, na floor 9. Tím vlastně dohráme druhou kapitolu Wolfensteina. Secret 7%, no i to se počítá. Halo, je tady někdo? Au. Tohle bude jiný voříšek. My vlastně nemáme žádný věci. Zkusíme omrknout secret tady nějaký. Tady nic není. Tak tady jsme asi dojeli. Tady jsme asi dojeli. Guten Tag. Guten Tag. Tak tady to vypadá velice smolně. 4 životy. Zkusíme ho rychle obejít, ale. A jízle. Pust mě. Aha. Takže ono nás to nepustí, dokud ho neporazíme. No. Tak, tady jsme asi na hraní, no. Nemáme vůbec nic. No. Máme tady bose a my jsme tak trochu v čudu. Protože on má tak trochu miniganu a my nemáme nic. Musíme omrknout tady nějaký třeba secrety. Tady nic není. To je na prd.
Guten Tag. No, poslední život a bude game over. Já ho zkusím, ale jako tady to je už nereálný. Guten Tag. Dámy a pánové, skončili jsme ve Wolfensteinovi v kapitole 2. Kapitola 2. Skončili jsme v kapitole 2 na posledním levelu, což byl boss. Myslím si, že už to nemá cenu nějak oddalovat. Děkuji, že jste dokoukali dnešní video. Pokusíme se znovu v tom loadu dojít tomu bossovi a tam bychom mohli pokračovat náš druhý díl z Wolfensteina. Pokud máte zájem o tyto hry, dejte like. Určitě zanechte odběr, pokud vás tady ty hry zajímají, ať nepřijdete o nové video třeba z Wolfensteina. No nic, to by bylo pro dnešní video všechno. Mějte se a čau.